Ve Francii docházelo v pátek během druhého dne státní návštěvy čínského prezidenta Hu Jintaoa ke kontrastním scénám. Zatímco státník pokládal věnec u vítězného oblouku, aby uctil památku neznámého vojína, na jiných místech se pořádaly protesty proti porušování lidských práv v jeho zemi. O něco později odcestoval čínský vůdce na francouzskou riviéru, kde pokračoval v rozhovorech s prezidentem Nicolasem Sarkozym. Demonstranti se mezitím shromáždili v Nice, aby dali politikům najevo svůj postoj. Praktikující Falun Gongu drželi transparenty volající po ukončení 11-leté perzekuce této meditační disciplíny v Číně. Jeden transparent jmenoval bývalého prezidenta Jiang Zemina jako osobu přímo zodpovědnou za pronásledování. Příznivci Amnesty International poblíž projevili solidárnost s držitelem Nobelovy ceny Liu Xiaopoem a vyzývali, aby byla lidská práva otevřeně přidána na pořad diplomatických jednání. Když hovořím o špatně vykládaných ekonomických záměrech, chci jen upozornit na to, že je naprosto slučitelné plánovat podnikání se zemí, jež porušuje lidská práva. Stačí, aby strany respektovaly lidská práva v rámci dané smlouvy. My říkáme, že lidská práva musí být součástí smlouvy anebo přinejmenším dodatku ke smlouvě. Někteří aktivisté se zabalili do tibetské národní vlajky na protest proti čínské okupaci Tibetu a proti pokračujícímu porušování lidských práv komunistickou stranou Číny. Hu odjel v sobotu z Francie do Portugalska.